Ahoj všichni, já vás vítám zpátky na svém kanále, já jsem Jane Lauer a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu bych vám chtěla ukázat DIY na výrobu dárku na poslední chvilku. Já už nějaký ten pátek peču granulu podle My Cooking Diary, takže vám dneska ukážu, jak na to, jak to dělám já. Trošku jsem tam něco pozměnila. Taky vám ukážu úplně jednoduchý a primitivní návod na to, jak si vyrobit vaječný koňak. Samozřejmě se dá udělat i jakoby nealkohol verzi, s tím, že tam můžete přidat pár kapek rumového aroma, aby to mělo takovou tu správnou vůni. No a jako poslední vám ukážu návod na takovou čokoládovou lžičku, která když se smíchá samozřejmě s teplým mlékem, tak vznikne čokoláda. Horká. Samozřejmě. Já si myslím, že k tomu není co dodávat, ještě bych chtěla říct, že jsem si samozřejmě nevyhrála úplně s tím balením, protože to jsou dárky na poslední chvíli. Vy samozřejmě, pokud ten čas máte, můžete k tomu přidat větvičky, mašličky, udělat k tomu hezký jmenovky, to záleží samozřejmě čistě jenom na vás. Já to nebudu dál zdržovat. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte mi přihlásit odběr nebo napsat dolů nějaký komentář. Já se na vás budu těšit u vlogmasu ze štědrýho dne. Vy se mějte krásně a ahoj!